Intermeco. Toho jara 1916 jsem třešně pro svou Madeleine nenatrhal. Nenatrhal jsem je už nikdy. Válka trvala ještě dva roky, a když skončila, všichni přísahali, že nic takového již nikdy nedovolí. 11. listopadu 1918 podepsali v železničním vagónu v Kompěň příměří mezi Německem a Francií. Tak skončila válka, kterou později nazvali první světovou. Nikdo tehdy nevěděl, že se v Compiègne, ve městě, kde zajali a zradili Janus Arku, ve městě, kde se o pár století později Napoleon poprvé setkal s Marií Luizou, svou druhou ženou, znovu sejdou mocní, aby ve stejném vagonu podepsali další příměří mezi Německem a Francií. Tentokrát si však poražená a vítězná strana vyměnili role. Bylo to 22. června 1940 a v zahradách dozrávali třešně.